Zdravím všechny u dnešního shrnutí trhu. Dneska jsou na trhu zajímavé situace a spíše tady spoustu důležitých bodů, které budou pro dnešní den důležitý sledovat, abyste neudělali chybu. Proto toto video dávám veřejně na YouTube, ať vy si můžete dát pozor na situace, které tady nastávají z higher timeframeovějších situací, jak na euru, tak na zlatu, tak na bitcoinu. Shrneme si všechny tři trhy, společně s tím se podíváme i na dolarový index a začneme Bitcoinem. Bitcoin nás tady zamítnul 94 000, pokračovali jsme dolů a momentálně tady zkouším shortový obchod, hned vysvětlím proč. A pokud tady nepřekročíme tady tuto single print a zároveň anchored VWAP, který jsme tady měli, tak ten trh je pro mě furt validní na shorty. Dneska máme daily open nad volume era včerejšího dne, takže tady máme daily open strategy, můžeme se dojít pro previous daily volume era low 82 038 dolarů a pokud bychom se dostali na tuto single print, tak ten trh bude dál bullish a můžeme se dojít až nad tohleto high. Tady bych se pak soustředil na longový pozice. Celkově, abyste pochopili tuto situaci, tak já vám ukážu shrnutí ze včerejšího dne, kde nám tady sedí, ona to není tak pěkná double distribution day. Ukážeme si to. Jo, tohle není tak pěkná double distribution day, je to spíš trending day, každopádně ten princip je tady docela toho stejný. Měli jsme tady prostě jednoduše řeknu dvě pásma, kdy jsme strávili víc času mezi tím single print a tohle to dává příležitost na trhu, když se dostaneme na tu single print, potvrdíme ji a pokračujeme dál nahoru, tak tady to dává tady hezký long. Já jsem vám to vlastně ukazoval i v pátek na Instagramu, v pondělí se to odehrálo na euru, ale tady jde o to, že jsme sem došli, byl tady ten anchored VWAP a zamítla nás ta single print, i ten anchored VWAP a ještě nám tady sedí daily open strategy, který nám poukazuje na short. Takže máme tady tři důvody, proč ten Bitcoin může začít klesat. Proto je tohleto high pro mě jako validační. Do té doby, dokud budeme nad tím, pokud byste teď chtěli vstoupit, tak tady můžete mít mnohem lepší risk-reward ratio. Já jsem tady trošku za menší risk, protože ten double distribution day, jo, spíše ten trending day, ale tahle varianta se stále odehrát může. Pokud byste nechtěli tady brát víc risky obchod, tak potom, co nás to tady zamítne, začneme klesat, tak můžete vstupovat až později. Zatím fakt předem říkám, je to více riskantní pozice, dávejte si na ní bacha a pokud ji budete obchodovat, tak ten stop loss mějte nad previous daily high. Určitě si na to dávejte bacha. Jakmile bychom se dostali na tu single print a stala by se ta situace, že ji tady dokážeme potvrdit a udržet, tak ten trh má tady prostor si dojít až pro tady NPOC 95 562 dolarů. Tohle je nejdůležitější, co sledovat na Bitcoinu. Ještě tady, když by nás neotočil rovnou previous daily volume era low, tak higher timeframeovější support tady máme daily NPOC, previous daily volume era low a zároveň, když tady najdu, tak jsme tady můžeme vyplnit daily wick z 80%, takže když by ten trh šel ještě níž, nebo byste tu pozici chtěli podržet díl, tak ideální tady na 79,5 tisíc. Furt je tady hezký support, kam se ten trh může dojít, pro mě by byl primární target ten PD val, každopádně záleží, jak nás ten trh tady dál zamítne. Já rychle můžu se podívat, jak zatím vypadá order flow. 4 Zatím tady otevíráme longové pozice, který potenciálně může mít stáhnout, ale do té doby, dokud ten trh nezačne padat, tak můžeme pokračovat nahoru a může z toho začít být bullish order flow a pak se odehraje ten plán ze včera, jak tady udržíme tu single print a dojdeme si až k tomuhle high. Takže jo, jak říkám, zatím je to víc risky, až tady začneme stavovat ty longy, tak v ten moment si můžete s vyšší pravděpodobností nastoupit. Já si myslím, že k Bitcoinu jsem shrnul všechno nejdůležitější, pojďme se podívat na euro, kde už se to začíná komplikovat. Jo, pak se podíváme ještě na zlato, ale euro už se začíná komplikovat. Na euru totiž
Na euru totiž, když se podívám, co jsem si tady sepsal do ranního plánu. Tady včera my jsme na euru měli včera tenhle ten range, kdy jsme mohli potvrdit low range, nedošli jsme si až na low range. Pro mě další varianta byla retest tady volume area high, kdy pak během dne, to je tady, já jsem nebyl doma, já jsem byl darovat krev, takže během dne přišel ten retest a jsem psal, že nejspíš už dojdeme k tomuhle high, což jsme hezky došli. Pak jsme to volume area high šli potvrdit ještě za higher timeframeu a ten trh pokračoval up. Z tohohle směru, na co je důležitý se podívat, když mrkneme na 4hodinový timeframe, tak mně se to nechce mazat, ale schovám to, ať máte jasný přehled. Tak tedy z higher timeframeu nebo z daily pohledu máme potvrzený uptrend. Jo, tady jsme dokázali udržet tento nárůst a máme tady higher timeframeově teď momentálně potvrzený uptrend na tom euru. Což samo o sobě značí longy, můžeme jít up a jsou tady samozřejmě teď nejvíc ideální je vyhledávat longové pozice, ale to se postupně prokouším k tomu, co se mi nelíbí, proč teď se mi tady nechce lokálně dávat úplně nějaký long, protože na dolarovém indexu, když se podíváme na euru, tak z tohohle range jsme fakt tady spíš jako konsolidovali, než aby jsme z něj jako přímo vyletěli. Ale na dolarovém indexu jsme fakt jako z tohohle range čistě vyletěli a pokud víte, jak funguje range move, tak si dojdeme na volume area high, přijde na to menší reakce a pak si jdem teprve na range pok a pokud tahle ta reakce přijde, tak teďkon bude oproti dolarovému indexu, tak by teďkon bylo hrozně riskantní skákat do longových pozic na tom euru. Samozřejmě, když by na tom dolarovém indexu ztratíme to volume area high a budeme tady dál silně bearish, tak pak budou bezproblémový ty longové pozice na euru. Ale teď se jich obávám, protože tady může přijít menší reakce a pak půjdeme na ten range pok, a nebo tady může mít až na golden pocket, což já bych mnohem radši tenhle ten případ viděl jenom tuhletu menší reakci, ale jelikož se nacházíme teď u toho supportu a dolarový index se teď může otočit nahoru, tak euro se teď každou chvilku může otočit dolů. Tak i tak, co by s tím ale hezky sedělo, buď to tady sledujte takhle jako old range, nebo co by se i dalo, tak což samozřejmě s tím dolarovým indexem tam teď sedí to volume area low, tak tady by teda volume area high, tady by nám seděl volume area low, tak tady ještě to můžete sledovat jednodušejc přes channel, kde co by hezky sedělo, když by na dolarovém indexu přišla ta reakce na volume area high, když by přišla teď tahle ta reakce, tak na euru by se mi líbilo, když by vlastně jsme tady začali klesat, potvrdili jsme tenhle ten channel a pak šli pushovat na mid. Jako mě ta varianta toho, že by teď tady higher timeframeově přišel nějaký pullback, zároveň by to tady byl hezký SR flip ze supply zóny na demand zónu a jo, tohle to by byl hezký support, kdyby se mi pak líbilo longovat. Tak tohle to jsou ty důležitý body, které jsem chtěl zmínit, abyste si dávali pozor, protože longy na euro jsou pecka, ale může přijít ještě tento pullback. Když přijde, tak pak tady odsud longy budou úplně i pro swingový obchodníky, takže to bude pak jako pecka. A teď se už můžeme podívat detailně, co přesně máme dneska na trhu. To jsem nechtěl, já si tady vedle otevřu ranní shrnutí, ještě se pročtu. Porovnávat s old range, longy, jasný, já si to tady otevřu ještě vedle. Co teda tady máme lokálnějc? Otevřem úplně... Co by ještě dobře sedělo s tímhletím supportem, jak jsem říkal, kdyby tady přišel ten pullback, tak tady nám sedí previous weekly volume area high a previous monthly volume area high, takže bychom i předchozího měsíce a týdne, co jsme vyletěli z range, bychom retestli ty volume area high a šli jsme dál nahoru. To je další věc, která mi dává prostor na ten pullback. A proč longovat tady na high, když víme, že je nějaká šance, že ten trh udělá třeba něco takového.
Jo, proto chci tady zmínit všechny důležité body. Možná se vám to zdá složitější a mnohem jednodušší varianta bude, když teď vyletíme rovnou up, ale je to tak, jak to zatím je. Zároveň, co jsme si došli, tak když vám to ukážu klidně i tady, tak tady jsme měli, ne, já to mám na jiném templateu na vrchní televizi, tak tady z historie jsme měli NPOC, okolo kterého se právě teď pohybujeme, takže to berte v potaz, že se nacházíme i v silné rezistenci, proto dokud vyloženě se nedostaneme na tuhletu rezistenci, nezačneme být tady bullish, tak znovu mi to dává prostor jít na ty nižší hodnoty, kde k tomu supportu, který jsem si tady vyznačil, to jsem si smazal, ale bylo to tohleto high, že jo, seděl k tomu prvách. Jo, tak tady se vlastně u tohohle supportu, jak jsem ukazoval, tak sedí i Previous Daily Point of Control, on to nejspíš bude i jako, je to i jako NPOC 5335, takže tady máme i NPOC v této úrovni a tohle je fakt silný support, který mě zajímá na tom euru. Podolů podval, jasný, tady by seděl i dost, takže na Previous Daily Volume Areálu si teoreticky můžeme dojít, tady sedí ještě i daily level k tomu. Měli jsme tady jeden POC, na který jsme několikrát reagovali, takže opět nám to potvrzuje Confluence k této úrovni. To jsou ty moje varianty a to jsou ty moje varianty pro dnešní den. Když se podíváme na ATAS, tak včera, když to shrnu skrz TPO, tak včera jsme měli trending day, pushovali jsme up a tady máme, zatím jakoby teďkon držíme fakt jako ve vrchních hodnotách, ten trh, když by dál pushoval rovnou nahoru, bylo tady silný volume bullish order flow, tak to znamená, že tady budeme mít další trending day a pak se půjdou vyhledávat ty longy. Do té doby, jelikož tady nemáme žádný výrazný support, tak ten trh by se měl chtít dojít minimálně na Previous Daily Volume Area High, nebo tady na TPO Volume Area High, anebo případně na ten support, jak jsme si ukazovali. Takže tohleto, pokud teď fakt vyloženě nezačneme stoupat, tak tady nejspíš na tom euru přijde ten pullback, protože tady není nikde extra zvýšený volume a první jako supportnější úroveň je až tady to Volume Area High. Případně mně se pak líbí ten POC, kde je to první zvýšený volume, když tady najdu tušku, já tady tušku nepoužívám, nenajdu tušku, tak to nakreslím tady. Jo, tady vlastně máme ten point of control, to zvýšený volume, kde je celkově ten SR flipový support. Tak tady by se mi líbil ten pullback a ten trh se tady fakt může pěkně otočit. Do té doby, dokud jsme v té rezistenci, tak to nebudu longovat, je to určitě risky. Když bychom tady začali být hodně bullish, tak pak v těchto úrovní bych se klidně zaměřoval na longové pozice. Když tady začneme padat, tak to neznamená, že chci shortovat. Furt tady například máme monthly level, který nás může otočit. Může tady přijít volume. Není to věc, kterou chci shortovat, je to věc, kdy se chci zaměřit pak na krásný longový příležitosti, které nám ten trh dá. Pokud tady přijde ten pullback, tak nám to dá příležitosti na krásný longy, na swingový longy, než že by to bylo tím způsobem, že nám to dává příležitost na short. Máme 4hodinový uptrend, máme tady lower timeframeový uptrend, na všech timeframech jsme uptrend, tohle je zbytečný shortovat. Co zatím ještě zajímavé, co jsem vám chtěl ukázat, pak se posuneme na zlato, tak my na tom euru od rána otevíráme shorty a máme tady hodně negativní delty, což samo o sobě, teďkon to, že tady děláme tohleto SFP, je dost negativní pro to euro. Super by bylo, když máme uptrend, máme nárůst, tady se otevřou nějaký longy, přichází pullback a v tom pullbacku se otevírají shorty, tak to jsou shorty, které potenciálně můžeme stáhnout. A když ten trh to začne otáčet, začne být pozitivní delta, což znamená, že zavřený short se tváří jako otevřený long, takže že tady likvidujeme ty shorty, zároveň se otevírají longy, když tady bude čistě pozitivní delta, tak víte, že je to silný pohyb a můžeme to jít stáhnout. Mezitím, co tady, když se podíváme od půlnoci, se otevírají ty shorty,
Jo, tady je negativní delta 539, 335, tady byla negativní delta dohromady 2200, takže těch shortů se otevřelo hodně. A když bychom teď začali stoupat a ta delta tady byla víc a víc pozitivní, tak by to bylo super, tak jako tady například v tomhletom nárůstu byla pozitivní delta 393, tady by byla zase pozitivní 400, 300 a ten trh pokračoval up, tak je to pozitivní znamení a už mi to značí to, že tady bude valit ten trending day a nebudu se bát tady longovat. Ale my teďkon tady na půlhodinový svíčce tvoříme wick, kdy tady ta delta nebyla nějak extra pozitivní, zároveň do toho tady bylo docela i zvýšený jako volume a nedokázali jsme se nad to dostat, tak z tohohle směru to fakt poukazuje na to, že můžeme jít stáhnout ten trh pro ten větší pullback. Pokud od tohle momentu tady začneme klesat, od toho, co jsme tady udělali, tohleto SFP, když by půlhodinovka uzavřela s tímhletím wickem, samozřejmě záleží, jak se zachová Londýn 9.00. Když v 9.00 bychom začali tady hned růst, tak jsme bullish, když tady dál budeme padat, tak přijdem si pro tenhle ten support. Což tady by pak šli například vyhledávat i ty shorty. Za mě ty shorty jsou víc risky a není to věc, co bych chtěl tady otevírat. Jo, radši se budu koukat na hezký pohyb, co mi vyšel, než abych tady obchodoval proti struktuře, když to tak řeknu. Takže zatím to neznačí nějakou sílu v tom trhu, může se to změnit, co Open Londýna víte v kolik? V 9.00. Tyjo, tohleto bylo k euru hodně povídání, doufám, že jsem vás tím nějak extra nevystrašil a neskomplikoval, ale jsou tady prostě tyhle důležitý body, na který jsou potřeba koukat, tak chci, abyste byli na to obezřetní. Vesměs ta analýza je nakonec jako v jednoduchosti takhle. Když tady začneme růst a zároveň bude bullish order flow, tak se tady budu snažit vyhledávat longové pozice, když přijde pullback, tak tady odsud pak budu vyhledávat longy. Ale skrz ten kontext toho spojení, že tady máme starý range, můžeme to sledovat jako channel, zároveň dolarový index, to bude mít trošku jinak než čistě euro, tak jsem chtěl poukázat na všechny tyto důležitý body. A když se podíváme na poslední, na zlato, co jste viděli jak na Instagramu, na skupině, tak úplně všude, tak tady byla hezká příležitost na vstupy na longové pozice, ten trh, opět když se podíváme, já jsem na to dělal i vlastně reelsko, já tady na tom trhu nechám lehce bordel, já tady nechci pouklízet ty věci, ale tady máme her timeframeový channel, do kterého jsme se vrátili, potvrdili jsme ho, došli jsme si k midu, momentálně se nacházíme u midu toho celkového channelu, kde nás to zatím zamítá, drželi jsme tady trending day a teď co dál můžeme očekávat. Já možná přece jenom zasunu ty level, je to tady jasně vidět. Tohleto taky zajímavý. Jo, když zapnu ten fixed range, tak skrz tenhle ten range, co tady můžeme sledovat, takže si dojdeme potvrdit volume area low a od tohle volume area low může přijít otočka nahoru. Když nás neudrží volume area low, tak můžeme jít na low toho channelu a typicky často channel dělá, že se vrátíme do channelu, jdem lehce nad mid, jdem si potvrdit low channelu a pak jdeme nahoru, protože spoustu lidí má tady odsud pozice až semhle nahoru, trh dojde pro jejich likviditu a pak se otočí, proto tady mám zvýrazněný tyto dva supporty. Lokálně ten trh tady samozřejmě drží uptrend a můžeme jít rovnou nahoru. Já když to tady přepnu na Atasu, na template, na zlato, tak se na to taky podíváme skrz TPO, co vlastně pro mě, dokdy je pro mě zlato možný, že půjde rovnou nahoru, tak včera jsme měli tady hezký trending day, ten trh pokračoval dál nahoru a den se nám uzavřel, nad tím ještě se podívám, jestli to tak sedí to tak, tady to vypadá jenom jinak. To je jedno.
Trh si tady držel trending day a ten dnešní den zatím udržel previous daily volume area low. Jelikož když máme trending day, tak tohle je pro nás dost rozhodující úroveň na to, aby ten trh dokázal udržet ten uptrend. Takže dokud jsme nad previous daily volume area low, což tady přišla hezká reakce, tak ten trh může pokračovat dál up. Když ztratíme previous daily volume area low, tak ten trh se může otočit. Když se podíváme přímo na trh, jak vypadá previous daily volume area low, hodnota, ji tady zkontroluju, 2914,6, jo, to sedí. Tady přišla hezká reakce, takže do té doby, dokud jsme nad tímto supportem, tak ten trh může jít up. Co je určitě důležitý sledovat, tak tady jsme měli hezký range, kdy tady z toho máme volume area low, volume area high a tady z toho sedí POK, ten POK sedí na tady monthly NPOKu, weekly NPOKu a daily NPOKu, tady fakt sedí spousty, je to určitě silná úroveň, kde obchodovalo spoustu lidí, tady čekám na reakce, je to higher time frameový support. A když bych to vzal jednoduše, do té doby, dokud jsme nad PD val, tak ať to udělá jakýkoliv pullback, půjdeme nahoru, tady buď to přijde zamítnutí a uděláme tady SFP, což by pak mohlo přinést ten větší pullback, nebo se vrátíme do tohohle range a půjdeme na tenhle ten NPOK. Tady záleží, jak se zachováme na tom NPOKu. A to nás vrátí do tohoto starého range a pak jestli udržíme low, anebo to low ztratíme. Pak typicky sledujte range move, od low range na high range, low range, SFP, break, retest, anebo to bude přesně z druhé strany takhle. Ale to jsou primární takové jako body, které jsou důležitý pro ten dnešní den sledovat. Když bychom to chtěli vzít jednoduše, když kdekoliv tady vstoupíte a budete mít stop loss tady pod tou reakcí na previous daily volume area low, já se ještě podívám na Atasu, no je tady buying tail, ale nic jako extra, mohl by být silnější, ale přece jenom tady je. Tak když vstoupíte kdekoliv v této úrovni, budete mít stop loss tady a budete longovat na ten NPOK anebo tady na old range volume area low, jako z toho lower time frameu, tak na té pozici není nic špatně. Držíte uptrend, jsme tady od supportu. Ideální, co mě by se líbilo, co bych si chtěl zobchodovat já, tak mě by se líbilo, kdyby teďkon jsme na dnešním volume profile, zatím držíme volume area high, tak kdyby jsme si došli na dnešní volume area low, což by bylo téměř u tohohleto low, takže když by tady přišel pullback až sem dolů, tím pádem já bych to klidně dával až pod tohleto low a povedla by se mi longová pozice tady odsud do tohoto volume area low, nebo případně až do tohohle NPOKu. Když ztratíme tento support, což pro mě pro long je prostě validace toto low, tak když ztratíme tohleto low, tak čekám pak na reakci, pak budu čekat na reakci na jeden z těch supportů, co jsem ukazoval. Range volume area low, anebo z toho channelu, který je tady low channelu. Takže pak víceméně mám support tady a support tady, který mě zajímá. Pokud nevíde tenhle long, tak tady mám další dvě místa, kde budu chtít longovat. Znovu, tak jako jsem to trošku vysvětloval na euru, předpokládám, nebo je tady varianta na ten pokles. To neznamená, že to chci shortovat. Čekám na příležitosti pro long, ať už to bude tady první support, kde zareagujeme, anebo až druhý support, kde zareagujeme. Nejde mi o to tady shortovat, půjde mi tady o to longovat, protože od low range můžeme dojít na high range a jsme ještě nedošli, můžeme mít tady vybrat tuto likviditu. Samozřejmě nás tady můžou zamítnout tyhle lokální pozice, ale pozice rezistence, ale jde mi prostě o to, abyste to sledovali skrz tento kontext. Jak když se podívám přesně, co jsem psal, nevím, jestli jsem zmínil všechno na tom zlatu. Jo, ono jde i hezky vidět na tom zlatu, když se podíváme skrz volume area předchozích dnů, jak jsme se tady dostali na tu předchozí volume area, tu držíme nad tím, tady jsme drželi včera nad tím, ten trh má tady silný uptrend. Jo, proto se koukám i klidně víc na tento lokálnější long,
než na ten pullback, protože zatím jsme bullish, zatím ta struktura je silně uptrendová, tady jde ještě víc vidět, jak tahleta volume era, jak tahleta volume era byla tady, tahleta je vejš, uzavřela čistě nad tím, tahle uzavřela čistě nad tím, tohle je silný uptrend a proto tady koukám na ten jeden z prvních supportů, který tady přišel, což je to volume era low. Když to tady udržíme, můžeme pokračovat dál v nárůstu. Pak jinak tento support, kde možná sedí i včerejšího dne TPO volume era low 29064, 2906406. Jo, to sedí možná i snad přesně na to volume era low. Ne, tak je to trošku potom, ono taky bude záležet, z jakého budete koukat timeframeu. Takže takhle. Takže když bych konkrétně ukázal, co čekám, když tady od půlnoci si dáte fixed range, tak mně by se líbil pullback na dnešní volume era low, klidně ať se posune, když tady přijde nějaká reakce, tak bych zkoušel entry na tady volume era high, takže tady bych pak vstupoval, stop loss bych měl pod tímto low, snažil bych se longovat tohleto volume era high. Když půjdeme rovnou nahoru, tak mně se nechce vstupovat tady. Jo, pro mě ta validace je dole, tohle to už není pro mě dobrý risk reward ratio, takže mnohem radši si počkám, jestli tady přijde například nějaký pullback, který by se dal hezky využít a pak long na old range val, anebo tady až na ten monthly NPOC. A pokud tady nevyjde tento long, tak pak tady máme první support, druhý support. A já už se tady dál nebudu opakovat v tom euru. Doufám, že jsem to zmínil srozumitelně. Já tady ten plán mám jasný, mám to sepsaný v trade plánu, vím, co tady chci čekat, jak to budu obchodovat. Co vám ještě možná ukážu, co byste mohli udělat vy, tak tady je, nebo ne udělat vy, ale chci vám ještě poukázat, že tady je VWAP. Může přijít ještě reakce na ten VWAP. Každopádně z tohohle všeho, co jsem vám ukazoval, pozice, co já se budu snažit obchodovat, tak to neberte jako nějakou investiční radu, jenom vám ukazuju, jaké možnosti jsou na trhu, kde máme jaký úrovně a co z toho trhu se půjde dát využít. Euro zatím tady breaklo up, tím pádem dolarový index se dostal přesně na to range volume era high, kdy teď může přijít ta reakce nahoru. A jo, tohle je moment, kde mně se líbí na long, ale dolarový index nám prostě poukazuje to, že no tak být vůbec nemusí, že teď dolarový index se může otočit nahoru, tím pádem euro by šlo dolů. Když se podíváme ještě skrz volume na euro, když tady přepneme na templateu, tak zvýšený volume, to vypadá v pohodě, jak to vypadá skrz volume 10 000. OK. Když tuhletu půlhodinovku uzavřem pozitivní a nepůjdeme ji nějak stáhnout, že by tady vzniknul nějaký obrovský wick, tak tady máme vysoký volume s breakem té rezistence, pozitivní deltu. Když to uzavřem a budeme držet ten pohyb nahoru, tak tady očekávejte ten trending day a půjdeme dál nahoru. Když to tady začne jako slábnout a klesat, tak bych nevyhledával ty longy. Ale pokud tahle ta půlhodinovka uzavře dobře, tak jak jsem říkal, pak můžeme čekat pohyb až na klidně tento NPOC na euru. Protože na co se dá ještě podívat, tak my v tomhletom poklesu, teď mezi těmahle NPOCama, tady není žádný extra volume. Jo, tady ten prostor má fakt jako, ten trh má tady prostor jít rychle nahoru, tady nejsou žádný extra rezistence, tady další silnější rezistence, když i zapnu levely, tak tady nejsou žádný horizontální levely, takže tady, když začneme teď fakt jako růst a udržíme tento support, tak další zastávka bude tento NPOC a máme tady silný uptrend na tom euru. Takže to je asi tak, doufám, že jsem ukázal a zmínil všechno, co jsem chtěl, trade plány jste viděli, co v plánu mám obchodovat, taky jsem zvědavý na Bitcoinu, jestli tady začneme stahovat ty longy, to euro
Zatím vypadá na to, že tady budeme dodržovat ten trending day a půjdeme rovnou up, samozřejmě to sledujte s tím, jestli dolarový index tady nezačne stoupat. A na zlatu by se mi líbilo, když tady udržíme ještě dnešní volume areálu, když by tady přišel hezký pullback. Takže za mě toto k trade plánům komplet všechno. Koukám, že to video má půl hodiny, což běžně ty ranní shrnutí jsou rychlý, ale tím, jak je tady víc komplikovaných situací, tak jsem fakt chtěl rozebrat všechno, do detailu vysvětlit, takže moc krát děkuju všem, co jste toto video dokoukali do konce, budu rád, když tady zanecháte odběr a like a vidíme se u dalšího videa, takže čau čau.